Ahoj, zdraví vás Ivča. Dnešní krátké 3-minutové video je o tom, proč jsem si do lékárničky pořídila tyhle dva fitogely. Jsou to fitogely z firmy Tiande a jsou to výtažky z rostlin a z bylin. Také když je otevřete, tak úplně nádherně voní bylinkami. Čínská tradiční čínská medicína vlastně pracuje s jinovou a jangovou energií, takže my máme ortofit, který je hřejivý, prohřívá a má jangovou energii a máme slaviton, který má jinovou energii a krásně chladí. Ortofit. Na co používám ortofit? Na veškeré bolesti, bolesti kloubů, bolesti svalů, nějaké úpony, hlavně bolesti zad. Když jsem se léčila s bolestmi zad, tak jsem si vždycky potřela ty záda a cítila jsem, jak úplně mě prohřály to místo, kdy někdy to až pálelo, ale potom ty záda povolily. Takže ten ortofit je výborný, hlavně na zimu, kdy potřebujeme ten kloubní systém prohřát a krásně uleví svalstvo. Slaviton, to je náš jeden z nejprodávanějších a nejoblíbenějších produktů. Slaviton má jinovou energii, tudíž chladí, je výborný třeba na záněty karpálních tunelů, jo, různé záněty dutin a různé místa na těle, jako třeba opuchlé, třeba kotníky a tak dál. Ten slaviton byl hlavně vyrobený na křečové žíly, že pokud pravidelně natíráte své nohy, velmi brzy uvidíte, třeba do měsíce uvidíte viditelný výsledek ve zlepšení křečových žil. Je to gel, který se hodně používá při pocitu těžkých nohou, takže takové ženy, jako jsou prodavačky, kadeřnice, které celý den stojí, nebo třeba ženy, které chodí v lodičkách, ale i muži, kteří jsou celý den na nohách, nebo sportovci, tak ten gel, když si natřete, tak vám přijde taková ta úleva toho pocitu těch těžkých nohou. Ženy nám často říkají, že mají třeba v lodičkách i o centimetr méně místa nebo více místa v lodičkách. Pomáhá rozproudit cévní systém, lymfatický systém, takže třeba i pokud hubnete nebo pokud potřebujete rozproudit lymfu, je na to ideální. Na různé otoky, nebo se to používá hodně na modřiny, jo, takže na takové různé věci. Slaviton je taky super používat při nachlazení a rýmě, natřete na spánky, natřete na čelo. Při horečkách, plosky nohou u těch dětiček, natřít hrudníček. I lidi, kteří trpí třeba depresemi, anebo mají takové ty stavy úzkosti, tak stačí, když natřete na hrudník. Je výborný na různé popáleniny, i třeba od sluníčka, nebo popáleniny celkově, na různé opruzeniny, hemeroidy. Opravdu ten fitogel má spoustu vlastností a jde s ním vyřešit spoustu věcí a bez prášku. Tyto dva gely opravdu doporučuju mít v lékárničce, protože jak pocítíte jakoukoliv bolest, můžete vyzkoušet, jestli vám na tu bolest více sedí yangová energie, tudíž prohřívací, anebo chladivá energie, tudíž chladící jinová. Pokud jste ještě nevyzkoušeli naše gely, vřele doporučuju, můžete mi napsat do Messengeru anebo mi můžete zavolat na telefonní číslo 739 037 999 a já vám moc ráda pošlu veškeré informace o těchto gelech. Přeju vám krásný den.